sobotu 30.11.2013 jsem si otevřel jako každý den internet a prohlížel jsem si svou domovskou stránku, Seznam. Mezi novinkami jsem objevil zprávu, která mi doslova vyrazila dech. Zemřel herec Paul Walker z Rychle a zběsile. Nejprve jsem si myslel, že se jedná o Vince, tedy o člověka, který hrál po boku Vina Diesla v prvním díle a pak se občas objevil i v pokračování. Moje přesvědčení bylo ale jiné. Bohužel se jednalo o toho Paula, který stvárnil Briana O'Connora. A nyní k důvodu smrti. Z internetu jsem se dočetl, že zemřel jako spolujezdec v červeném Porsche, když zrovna mířil na charitativní akci. Jak se zdá, tak se mu Rychlá auta stala i osudným. Zemřel ve svých 40 letech a zde zanechal svou 15-letou dceru Medou. Čest památce tohoto úžasného herce.